Caitanya-caritamrita Yakitamdanam Bande Shri Guru Rama Tirandasya Garanjara Shalakaya Chakshamiditam Yena Tasabay Shri Gurave Namaha. So today's topic is prayerful reading. Dnešní téma je čtení v náladě modlitby. You can hand out the prayers to the Srimad-bhagavatam. Bych rozdal modlitby ze Srimad-bhagavatam. So we will sing some prayers written by Sanatana Goswami. Budeme zpívat modlitby, které napsal Sanatana Goswami. From Krishna Lila Stava. Z knihy Krishna Lila Stava. These are prayers in glorification of Srimad-bhagavatam. Jsou modlitby, které oslavují Srimad-bhagavatam. So we don't have so many copies. I think they have to share. Asi to nebude pro všechny, takže když tak sedněte spolu. Yeah. There are many people. I think more than a couple. Yeah. Maybe it's enough. All right. So I will sing one line and you can repeat after me. Všechno zaspívám vždycky řádek a můžete po mně opakovat. Sarva Shastra Tipiyasha Sarva Shastra Tipiyasha Sarva Vedaika Sakphala Sarva Vedaika Sakphala Sarva Siddhantara Natya Sarva Siddhantara Natya Sarva Lokaika Jikprada Sarva Lokaika Jikprada Sarva Bhagavata Prana Sarva Bhagavata Prana Srimad-bhagavata Prabhu Srimad-bhagavata Prabhu Caitanya-caritamrita Caitanya-caritamrita Sri Krishna Parivartita Sri Krishna Parivartita. O Srimad-bhagavatam, O nectar churned from the ocean of all Vedic scriptures. O Srimad-bhagavatame, o nektar stlučený z oceánu všech védských písem. O most prominent transcendental fruit of all the Vedas. O nejvýznačnější transcendentální plody všech véd. O you, who are enriched with the jewels of all spiritual philosophical conclusions. O ty, který jsi ozdobený drahokami všech duchovních filozofických závěrů. O you, who grant spiritual vision to all the people of the world. O ty, který dáváš duchovní pohled všem lidem světa. O life breath of the Vaishnava devotees. O životní vzduchu všech vajšnavských oddaných. O Lord, you are the sun which has arisen to dispel the darkness of Kali Yuga. O pane, ty jsi slunce, které vyšlo, aby rozptýlilo temnotu Kali-jugy. You are actually Lord Krishna who has returned among us. Ty jsi ve skutečnosti pán Krishna, který se mezi nás vrátil. Paramananda Pataya Paramananda Pataya Premavasya Sharayate Premavasya Sharayate Sarvada Sarvasevaya Sarvada Sarvasevaya Shri Krishnaya Namostute Shri Krishnaya Namostute. O Srimad-bhagavatam, I offer my respectful obeisances to you. O Srimad-bhagavatame, s úctou se ti klaním. By reading you, one attains transcendental bliss. Když tě člověk čte, tak získá transcendentální blaženost. For your syllables rain pure love of God upon the reader. Protože tvé slabiky jsou deštěm čisté lásky k Bohu, která padá na čtenáře. You are always to be served by everyone. A tobě by pořád měli všichni sloužit. For you are an incarnation of Lord Krishna. Protože jsi inkarnací Pána Krishna.
Madeka Banda Matsangin, Madeka Banda Matsangin, Makarama Mahatana, Manishtar Kamadagya, Marananda Namostate, O Srimad-bhagavatam, O my only friend, O Srimad-bhagavatam, o můj jediný příteli, O my companion, O my teacher, o můj společníku, o můj učiteli, O my great wealth, O my deliverer, o moje bohatství, o můj zachránče, O my good fortune, O my bliss. o moje štěstěno, o moje blaženosti. I offer my respectful obeisances unto you. Skládám ti úctivé poklony. Asadu satatayin, Asadu Sadadayin, Atini chachataraka, Hanamunchkara chinmam, Chakarachiman, Premnarayat kantayaspara, O Srimad-bhagavatam, O giver of saintliness to the unsaintly. O Srimad-bhagavatam, o ty, který dáváš svatost nesvatým. O uplifter of the very fallen, O ty, který pozvedáš velice pokleslé. please don't ever leave me. Prosím, nikdy mě neopouštěj. Please become manifest in my heart and my throat, A prosím, projev se v mém srdci a mém hrdle. accompanied by pure love of Krishna. Doprovodu čisté lásky ke Krišnovi. So this is the purpose of studying Srimad-bhagavatam. Takže tohle je účel studia Srimad-bhagavatam. First of all, we want to invoke the presence of Lord Krishna. Takže v první řadě chceme vzývat přítomnost Pána Krišny. Srila Prabhupada said, when you hear and chant Bhagavatam, then Krishna will appear in every page. Srila Prabhupada říkala, když budete poslouchat a recitovat Bhagavatam, tak se Krišna zjeví na každé stránce. And we also want to get spiritual vision from Srimad-bhagavatam. Chceme ze Srimad-bhagavatamu získat duchovní pohled. I think they should keep the papers. Aha, okay. Because we'll be discussing later on a little bit about it. Ještě si to nechte, že o tom chvíli budeme později za chvíli diskutovat. Yes. So because it's described in Kali Yuga, the Bhagavatam has risen like the sun. Takže je tam popsáno v Kalijuze vyšel Bhagavatam jako slunce. After Krishna has left this planet. Poté, co Krishna opustil tuhle planetu. So if we can see with the eyes of Bhagavatam, then we will change our life. Pokud se dokážeme dívat očima Bhagavatamu, tak změníme svůj život. And also we want to serve Bhagavatam. Takže chceme sloužit Bhagavatamu. And we serve Bhagavatam by hearing and applying what we hear. Tím mu sloužíme tím, že nasloucháme Bhagavatamu a aplikujeme v životě to, co slyšíme. And we want to make Bhagavatam our friend, our guru, our companion and our deliverer. Chceme z Bhagavatamu udělat našeho přítele, gurua a zachránce a osvoboditele a společníka. And we want to experience a change of heart. A taky chceme zažít změnu srdce. Understanding how we are servant of Krishna, of the servant of Krishna. Jak jsme zažít, jak jsme služebníky Krišny a služebníků Krišny. So now we will have a little bit of interaction. This is a actual seminar, not a lecture. Takže tohle není přednáška, ale spíš seminář, takže budeme mít interaktivní teď pasáž. I would like to ask you a question. Tak bych se vás na něco chtěla zeptat. To think for a minute, what is your experience with reading Prabhupada's books? Na minutku se zamyslete, jaké jsou vaše zážitky ze čtení Prabhupádových knížek. Does somebody have some experience when you read the books? Máte někdo nějaký zážitek, když ty knížky čtete? Yes? You can share with us. Tak se s námi můžeš podělit o ten zážitek. Well, I can say when I started reading Yeah. Srila Prabhupada's books, then I didn't understand anything. Right. Když jsem začal Prabhupádovy knížky číst, tak jsem ničemu nerozuměl. But one thing that struck me the most, that the author, I didn't know who was it actually.
Ale co mě fascinovalo nejvíc, bylo, že autor, kterého jsem vlastně neznal, he was so convinced, byl tak přesvědčený. and there was always in every sentence and paragraph there was a mood of urgency. Každá věta a každý odstavec měl takovou náladu naléhavosti. So when I started reading, although I didn't understand anything, Když jsem začal číst, taky když jsem něčemu nerozuměl, then I couldn't read anything else. už jsem najednou nemohl číst nic jiného. Nothing else made any sense more. Už nic jiného mě nedávalo smysl. And then after some time I could experience like actually knowing Srila Prabhupada by reading his books. No a pak po nějakém čase jsem najednou začal zažívat to, že Prabhupádu začínám znát z toho, jak čtu jeho knížky. Supported often, of course, with Association of Devotees Service, book distributions and so on. V doprovodu toho, že jsem se taky stýkal s oddanýma, dělal službu, rozdával knížky a tak dále. Yeah, I had a very similar experience. Takže já jsem měla podobný zážitek. That when I was reading so many books from the age of 7, Já jsem už od 7 let četla mnoho knih. I would go to the library and take books, this many books every week, and my goal was to read the whole library. Já jsem chodila každý týden do knihovny, nosila si takový leštos každý a měla jsem cíl, že přečtu celou knihovnu. And then I got Prabhupada's books in the library. That was finished. No more library. Já jsem dostal Prabhupádovy knížky a najednou s knihovnou byl konec. Because I also couldn't understand the books. I had to read again. Taky jsem těm knížkám nerozuměla, musela jsem je číst znovu a znovu. And after much reading, then I could understand. A pak po spoustě čtení jsem začala chápat. And the first book I got was this small pamphlet, Who is Crazy? První, co jsem četla, byla taková brožurka, Kdo je blázen. Because everybody thought devotees were crazy. Ty lidi všichni si mysleli, že oddaní jsou blázni. But Srila Prabhupada said, no, everyone but the devotees are crazy. Prabhupada říkal, ne, všichni ostatní než oddaní jsou blázni. So he wrote this little book, Who is Crazy? Takže napsal tuhle knížečku, Kdo je blázen. Because everybody has a case of mistaken identity. They think they are this body. Protože každý má nějakou mylnou představu o své totožnosti a myslí si, že je tohle tělo. So I think in psychiatry there is a name for this. Case of mistaken, I don't know the name. V psychiatrii, myslím, proto má nějaký název, který teda neznám. So everybody has this problem in this world that they don't know who they are. Že každý na světě má tenhle problém, že vlastně neví, kdo je. Because our real identity is spiritual. Že naše pravá totožnost je duchovní. Okay, anybody else has some experience with reading Prabhupada's books? Že další má nějaké zážitky s čtením Prabhupádových knížek. Yes? Že něco jako cítí probouzení. What did he say? He feels awakened. Awakened, okay. Yes. This is, the Prabhupada's books is the nectar of immortality. Prabhupádovy knížky jsou nektar nesmrtelnosti. Everybody's looking for this nectar. Každý ten nektar hledá. Because everybody now is sleeping in this material world. Protože každý vlastně v tomhle hmotném světě spí. And everybody wants to have this nectar of eternal life. Chtěli by mít ten nektar věčného života. And if you read these books, you will get this nectar. Když tyhle knížky budete číst, tak ten nektar získáte. How to live eternally. Jak žít věčně. But it won't be with this body, it will be with an eternal body. No, nebude to v tomhle těle, ale ve věčném těle. And no birth, no death, no disease, no old age. Žádné zrození, žádná smrt, žádné nemoci, žádné stáří. So we are like a bird in a cage. Takže my jsme jako pták v kleci. Most people, they are trying to make the cage very nice. They are polishing the cage. No, většina lidí si chce tu klec velice zkrášlit, tak ji leští. But they don't feed the bird inside the cage. The bird is dying. No, nekrmí toho ptáčka v kleci a ten umírá. So we are taking very nice care of the body. Takže se pěkně staráme o tělo, But the soul is starving. ale duše hladoví. So these books are food for the soul. Takže ty knížky jsou jídlo pro duši. Any other experience reading Prabhupada's books? Člověk získává touhu být oddaný. The one is getting a desire to become a devotee. Yes, that's from reading the books. Yes. Přes čtení knih se chce člověk stát oddaný. It gives you a desire to make your life perfect.
máme touhu zdokonalit svůj život. Okay, any other experience of reading the book? Yes. I can feel how my consciousness is uplifted, like I can Yes. see things from different perspectives. Consciousness is uplifted. Že cítím, jak mě to pozvedá vědomí, jak se dokážu dívat na věci z jiné perspektivy. Good. So this is our experience. Tak tohle jsou naše zážitky. So anyone who has not had this experience should try it. Kdo tenhle zážitek ještě neměl, tak by to měl zkusit. Try to read these books by Prabhupada. Zkuste číst tyhle Prabhupádovy knížky. Okay, so now I would like to ask you another reason. Now I asked you about your experience. The next thing I would like to ask you is, why should we read these books? Takže jsem se vás ptala na zážitky a teď bych se chtěla zeptat, proč bychom ty knížky měli číst. Can anybody say? Yes. Abychom věděli, co dělat, aby jsme dosáhli duchovního pokroku. So that we learn what to do to achieve the spiritual advancement. Okay. All right. And they could hear what he said. Takže abychom věděli, co máme dělat, aby jsme udělali duchovní pokrok. Okay. Why else should we read these books? To keep our Krishna consciousness. Okay. Udržovat svoje vědomí Krishny. Mm-hmm. Yes. Připravit se na smrt. To get ready for our death. All right. Not, Yeah. not to fall into thinking that what we see and experience is all in all. Like, Yes. not Yes. to forget about the other dimension. Yes. We have to go beyond what we see with our senses. Abychom si připomínali, že to, co vidíme a vnímáme, není všechno, ale abychom viděli ještě duchovní dimenzi, která je zatím. And preparation for death means no more death. Příprava na smrt znamená, abychom prostě už nikdy neumřeli. It's our last death. To bude naše poslední smrt. Okay. Any other reasons why we should read? Yes. Because this is the only way how we can get to know Krishna. Right. To je taky jediný způsob, jak můžeme poznat Krishnu. Okay. Any other reasons? Ještě něco? Yes. It's like antidote against Maya. Antidote. Že to je jako Okay. protilátka proti máji. Antidote against Maya. Good. Okay. So now you have these papers Taky on the papír. prayer. I would like to talk a little bit about these prayers. Chtěl bych trochu promluvit o těch modlitbách. The first prayer is about nectar churned from the ocean of Vedic literatures. První modlitba je nektar stlučený z oceánu védských písem. So when you churn milk, then something comes from after you churn the milk. Se stlouká mléko, tak z toho něco vzejde. Some nectar comes. Nějaký nektar. So previously, many millions of years ago, they churned an ocean of milk. Před mnoha miliony let oni stloukali celý oceán mléka. Have you heard about this churning of the ocean of milk? Slyšeli jste o tom stloukání oceánu mléka? So what has come out from that ocean? A co vzešlo z toho oceánu? Můžete mi říct? Poison. Also poison, also nectar. Takže nektar a taky jed. My Ayurvedic doctor said the poison is the Western medicine and the nectar is the Ayurvedic medicine. Ayurvédský doktor říkal, že jedy jsou západní medicína a nektar je ayurvédská medicína. Anything else came out from the churning? Co dalšího z toho vzešlo? Uchashira, the horse. Okay, a horse came out. Jeden kůň speciální. The moon came out. Yeah, Airavata, elephant. Slon Airavata. Lakshmi. So now what happens when you churn the ocean of the Vedas? Teď co se stane, když budeme stloukat oceán Véd? What is the nectar that comes out from the ocean of the Vedas? Jaký nektar vzejde z oceánu Véd? The cream. Smetana. Srimad-bhagavatam. So the Vedas are compared to an ocean. They're huge. Se přirovnávají k velkému oceánu. You can learn everything, how to make an airplane, how to shoot bows and arrows and also subtle weapons. Tam se můžete naučit všechno, jak se strojit letadlo, jak střílet šípy a i subtilnější zbraně.
You can learn how to fly on a magic carpet. Jak letat na letajícím koberci, You can learn how to build a house according to Vastu. jak postavit dům podle vastu. But if you want the cream of the Vedas, then it's Srimad-bhagavatam. Pokud chcete smetanu z těch ved, tak je to Srimad-bhagavatam. You turn the ocean of the milk of Vedas, you get Bhagavatam. Budete stloukat oceán ved, tak získáte Bhagavatam. Now, the second comparison of Bhagavatam is how it is a fruit. Potom další přirovnání tady je, že je to plod. The Vedas are compared to a desire tree. Védy se přirovnávají ke stromu přání. Whatever you want, you can get from this tree. Z toho stromu získáte cokoliv si budete přát. But you can get one transcendental fruit. Ale taky můžete získat jeden transcendentální plod. That is Srimad-bhagavatam. To je Srimad-bhagavatam. So it's like a fruit, it's like a nectar. And one more thing, if you have a treasure chest, the Vedas are like a treasure chest. Pak je tady teda nektar, plod, a pak když máte nějakou pokladnici, což jsou védy, And the jewels are taken from Bhagavatam. tak perly v tom jsou z Bhagavatam. So it's the essence of all the Vedas. Takže je to podstata všech véd. And also, it is the life breath of the devotees. A je to životní vzduch oddaných. This Prabhupada talks about Vrindavan, how everybody's reading and speaking Bhagavatam. Prabhupada mluvil o Vrindavanu, jak tam každý dýchá a mluví Bhagavatam. He said, anytime, anywhere, if you read Bhagavatam, you will be happy. Říká, kdykoliv, kdekoliv budete číst Bhagavatam, tak budete šťastní. So in the stage of Kali, it's described Bhagavatam is like the sun. Takže je popsáno ve věku Kali je Bhagavatam jako slunce. What is another sun that has arisen in this Kali Yuga? A co je další slunce, které vyšlo v Kali? Chaitanya Mahaprabhu, okay. Chaitanya Mahaprabhu. And any other sun? Ještě nějaké slunce? Bhagavad-gita, yes. There's one more. Ještě What? Srila Prabhupada. Of course. And one more. a ještě jedno slunce. Yes. The holy name. A svaté jméno. Holy name has risen in Kali Yuga. Svaté jméno vyšlo v Kali-juze. Caitanya-caritamrita explains that Gaur-Nitai are like the sun and the moon. Caitanya-caritamrita vysvětluje, že Gaur-Nitai jsou jako slunce a měsíc. So when you worship Gaur-Nitai, they come in your heart. Když budete uctívat Gaur-Nitaje, tak vám přijdou do srdce. This is explained in Caitanya-caritamrita. To je vysvětlené v Caitanya-caritamritě. So we have the sun outside, that is taking away the darkness of the external world. Takže máme venku slunce, které zahání temnotu vnějšího světa. But Gaur-Nitai, they destroy the darkness in the innermost part of your heart. Gaur-Nitaje rozptylují temnotu v té nejniternější části vašeho srdce. And they show you two kinds of Bhagavatas. A ukážu vám dva druhy Bhagavatů. The book Bhagavat and devotee Bhagavat. Knihu Bhagavatam a oddaného Bhagavatu. And when these two come in your heart, the devotee and the book Bhagavat, Pokud tihle dva Bhagavatové, kniha a oddaný, vstoupí do vašeho srdce, then you get bhakti, devotion. tak získáte bhakti, oddanost. Then one thing happens after you get bhakti, after you get Krishna prema, the highest thing, but still there's another thing that happens after you get Krishna prema. A teď, když získáte bhakti a Krishna premu, což je to nejvyšší, tak ještě přesto pořád získáte ještě jednu věc další. What happens? Co se stane? We will see Krishna. Yes, Uvidíme Krishnu. you will see Krishna and Co? Spiritual. spiritual world and Srimati Radharani. Srimati Radharani, and you will control Krishna. A budete ovládat Krishnu. Once you get prema, then Krishna belongs to you. Jakmile budete mít prému, tak Krishna bude patřit vám. Yes. Okay. So it also says here, the third verse, by reading you, one attains transcendental bliss. Takže tady je řečeno, když tě člověk čte, tak získá transcendentální blaženost. Srila Prabhupada has explained each and every word of Bhagavatam has so much meaning. Prabhupada říkal, že každé slovo Bhagavatam má tolik významu. And he also said, if you chant
every day, one chapter of Bhagavatam for 1 year, you will become a great scholar. Tak říkal, když budete celý rok číst každý den jednu kapitolu Bhagavatam, tak se z vás stane velký učenec. So I did that. Já jsem to absolvovala. And then I started teaching Bhakti Vaibhav and Bhakti Vedanta courses. A začala jsem pak vyučovat kurzy Bhakti Vaibhava, Bhakti Vedanta. Every day one chapter. Každý den jednu kapitolu. Not even the full chapter, just the prayers. Jenom ani ne celou kapitolu, jenom ty modlitby. So if any of you have that desire to become a great scholar, just every day say one chapter of Bhagavatam. Pokud někdo máte tu touhu stát se velkým učencem, přečtěte každý den jednu kapitolu Bhagavatam. So in verse 4 it says, you are my friend, my teacher, my deliverer. Čtvrtý verš říká, ty jsi můj přítel a učitel a zachránce. My guru. Guru. So the Vedas, the Puranas and the poetic works instruct you in 3 different ways. Takže Védy, Purány a různé básně vás dávají pokyny různými způsoby vás poučují. The Vedas are like a very strict master. Védy jsou jako velice striktní učitel. They give you some rules to follow, very heavy rules, Dávají přísná pravidla, která se mají následovat. like guru. Jako guru. And the Puranas, they have stories with nice morals and you learn lessons. V Puránách jsou příběhy s nějakými ponaučením. And the poetry instruct you like a lover, No, potom very sweet. různé ty básně vás poučují jako s láskou, prostě jako milenec, jako velice sladkým způsobem. So, which of these 3 ways does Bhagavatam teach us? How does Bhagavatam teach us? A co a jak nás učí Bhagavatam z těchto 3 způsobů? Like a master, like a friend, or like a lover? Jako učitel, jako přítel nebo jako milenec? All the 3. Yes, all 3. Very good. Je to všechno trojí. Sometimes Bhagavatam is heavy, like in the beginning. Někdy je Bhagavatam přísný a ostrý, jako na začátku. We reject all cheating forms of religion. Zavrhujeme veškerá podvodná náboženství. And sometimes it's like a friend. Někdy je jako přítel. You hear the story of Dhruva Maharaj, Máme příběh Dhruvy Maharáže, that he worshipped the Lord for a kingdom. že uctíval Pána, aby získal království. And after he got the kingdom, he said, no, I don't want the kingdom, I want you. Když Much získal better. království, tak říkal, já už nechci království, já chci tebe, to je mnohem lepší. So in 10th canto, we hear more like a lover. A 10. zpěv tam slyšíme víc jako od milence. Gopi Geet is very sweetly sung. Gopí-gita je tak sladká píseň. So Bhagavatam is like all 3. Takže Bhagavatam zahrnuje všechno trojí. So finally, we want to transform our lives. No a nakonec my chceme přeměnit své životy. And Bhagavatam teaches us how we can go from a miserable life to a life full of happiness. Bhagavatam nás učí, jak můžeme přejít od bídného života ke šťastnému životu. Simply by hearing attentively Bhagavatam, our heart will be clean. Když budeme pozorně naslouchat Bhagavatamu, tak se naše srdce očistí. So now we will have, before exercise, I would like to just tell you one little story about Prabhupada. Když budeme dělat takové cvičení, tak bych vám řekla jedno příběh o Prabhupádovi. Srila Prabhupada also reads his books when he was here. He used to read his books. Když byl Srila Prabhupáda tady, tak taky čítal svoje knížky. So one time he asked my godbrother, can you quote this verse? A někdy říkal mému duchovnímu bratrovi, můžeš citovat tenhle verš? And he did not know the verse. On ten verš neznal. He said, you are not reading my books. Tak mu říkal, ty nečteš moje knížky. Every day you have to read, study, learn, just like a lawyer learns the law books. Musíš číst a studovat každý den, jako se právník učí prostě z těch právnických knih. You must know everything, chapter and verse. Musíš znát všechno, z které to je kapitoly, který verš. If you do not know, how will you preach? Jestli to nebudeš vědět, tak jak budeš kázat. Do you know every day even I read my books? Víš to, že já sám každý den čtu svoje knížky. You know why I read my books? A víš, proč čtu svoje knížky? Because every morning
when I sit here to write, Krishna comes personally and dictates to me what to write. Protože já vždycky každé ráno, když tady sedím, abych psal, tak Krishna osobně přichází a diktuje, co mám psát. So I read my books because even when I read, I learn something new. Takže čtu svoje knížky, protože když je čtu, taky sám se z toho dozvím něco nového. So Prabhupada wrote these books for us. Takže ty knížky Prabhupada psal pro nás. One time I was in Calcutta in 1973. V roce 73 jsem byl v Kalkatě. And Prabhupada came there. Přijel tam Prabhupada. And he was giving Bhagavad-gita class. Dal přednášku z Bhagavad-gity. And so before the class, all the men, they had the Bhagavad-gita and they were singing the verse. No, všichni měli svou Bhagavad-gitu a před přednáškou recitovali ten verš. But ladies didn't have any books. A to muži měli každý knížku a ženy neměli žádnou. But I knew the verse from memory, so I just said it without the book. No, já jsem ten verš znal z paměti, takže jsem mu řekla i bez knížky. And his eyes got really big and he was very happy that I knew the verse. Do široka otevřel oči a měl z toho velkou radost, že jsem ten verš znal. So we should learn some verses. Bychom se měli nějaké verše naučit. So now we will have a little exercise in prayerful reading. Teď budeme mít takové cvičení s čtení v náladě modlitby. So everybody should have a book. It can be same or different, doesn't matter. You got some books? Takže každý by měl mít nějakou knížku, Okay. nemusí to být stejná pro všechny. It should be Prabhupada's books. A měly by to být Prabhupádové By knížky. Prabhupada. Prabhupády. Yeah. And you can pass out the papers also. Tak můžete dostat papíry. And it should be in your language, hopefully. Ve vašem jazyce. So everybody can have a book. Different one, everybody should have a different one. One Každý by share. měl mít nějakou knížku, každý svou. Everybody take one book. Každý jednu knížku. You're not Slovakian? Or Czech? Oh, you're Czech. Can read? Can read? Everybody should have a book. So we are going to try to read the book in a prayerful way. Musíme tu knihu číst s náladou modlitby. The purpose of this reading is to gain association, carefully listen to Krishna's message. Takže účelem toho je získat společnost a pozorně naslouchat Krishnovu poselství. We're not trying to read a lot of material, Se snaží číst spousty materiálu, but we want to read very deeply. ale chceme číst velice hluboce. So the first point on your prayerful reading is sacred space. Takže první bod je You got the posvátné paper? prostor. Oh, he needs a paper. Yeah. Okay. Yeah, you can give one here. So we already have our sacred space. Takže už máme posvátný prostor. But if you are doing this at home, then you would want to be in a quiet place so you can read. Pokud jste sami někde doma, tak byste si měli najít takovéhle místo, kde můžete v klidu číst. And we want to cultivate a humble attitude to approach our reading. Chceme zaujmout pokorný postoj, když přistupujeme ke čtení. We want to have association, guidance, mercy. Chceme společnost a vedení a milost. And before starting, you can offer prayers to those who you associate with in your reading. Před čtením se modlete k těm, jejich společnost chcete získat při tom čtení. So you may hear something of relevance to your life. Vy jste se dozvěděli něco významného pro svůj život.
So now you can just look at your book and see who you will be associating with. Takže si podívejte na svou knížku a vidíte, s kým se budete združovat. If most of these books you will have Srila Prabhupada, so you can pray to Srila Prabhupada. Když máte knížky Šrily Prabhupády, můžete se modlit k Prabhupádovi. And if it's Srimad-bhagavatam, you will have Shukadev Goswami. Když to Srimad-bhagavatam, budete tam mít Šukadevu Gosvámího. If you have Bhagavad-gita, it will be Krishna and Arjuna. V Bhagavad-gitě máte Krishnu a Arjunu. So at this point, you can offer some prayers to the personalities whom you will be associating with. Takže v tuhle chvíli můžete pronést nějaké modlitby k těm osobnostem, se kterými se budete stýkat. Pray to find something that's relevant for your life. Modlete se, abyste našli něco, co bude mít svůj význam pro váš život. So I'll just give you 1 minute to offer some prayers. Dám teď minutu na nějaké modlitby. So the next point will be, we will read slowly. Další bod je, že budeme číst pomalu. The purpose of this reading is not quantity, but meaningful association. Účelem toho čtení není kvantita, ale smysluplná společnost. So you will read until a word, a phrase, or an idea strikes you or catches your attention. Takže čtěte tak dlouho, než narazíte na bod, který vás nějak zaujme a získá si vaši pozornost. And then we'll stop at that point. A v tu chvíli se zastavíme. You may repeat that phrase to yourself over and over. Můžete si tu myšlenku, tu frázi opakovat pro sebe znovu a znovu. So just stay with that point until you sufficiently meditated upon it. Na tom bodu se zdržte tak dlouho, až na tom budete dostatečně meditovat. Or until it no longer maintains your attention. Nebo když už to vaši pozornost nebude udržovat. Then again, we will find another place slowly reading. Takže zase v pomalém tempu pomalu čteme. And so I will give you like 7 minutes until 4 o'clock, and you will just read yourself slowly with this method of prayerful reading. Takže teď vám dám do 4 hodin 7 minut na vlastní pomalé čtení s touhle náladou modlitby. Okay, so you can read now. Takže můžete každý číst. Okay, we'll stop now. And I would like you to turn to the person next to you, have a partner, 2 or 3 together, and tell that person what interesting thing you read, which point was significant for you. Pojďte na někoho vedle vás a řekněte mu, co vás tam zaujalo, co pro vás bylo významné. So did anybody find something that you would like to share with the rest of the class that really struck you? Tak je tady někdo, kdo by se chtěl podělit se zbytkem tady účastníků, co vás zaujalo? Yes. It just struck me, it's quite mystical that oftentimes we just open randomly Prabhupada's books and we find something which is directly speaking to us, to our present situation, or a kind of a favorite story. So I just picked Caitanya-caritamrita just without any thinking, and there is this story about Raghava Pandit. Že jsem chtěl říct, tak je to fascinující, že někdy otevřeme jenom náhodně někde knížku a rovnou to promluví k nám něco, co se nás hodně týká. Jako jsem si tady vzala Caitanya-caritamritu, jenom náhodně otevřela na příběhu Raghavy Pandita. And there is one of my very favorite stories how Raghava Pandit was very carefully and with full attention and love serving the deity. And this famous story of the coconuts which he refused to give to the deities. To je můj oblíbený příběh, jak Raghava Pandit se tak velice pečlivě a s láskou staral o božstva, je známá událost, jak odmítl dát božstvům nějaké kokosy. So it's inspiring to always read how it is important to serve the deities with first class things and to not consider any inconvenience, but to bring them the most beautiful flowers, fruits, clothes, and express our love to them through these services. To je pro mě inspirace, jak se snažit božstvům sloužit vždycky jenom s prvotřídními materiály a nehledět na nějaké nepohodlné nepříjemnosti a snažit se obstarat to nejlepší, co můžeme. Anybody else have
something Někdo další tady? to share? Yes. I just read how if one always chants the holy name with great devotion in the evening and in the morning, one can become free from all material miseries. That it's not really just a duty that we chant the holy name, but it's giving us so much benefit. It's a good like reminder. Že tady jsem četl, jak když někdo s oddaností recituje ráno a večer svatý jméno, tak ho to zbaví všech hmotných problémů a utrpení. Takže mě to připomnělo, že to vlastně není povinnost, proč zpíváme svatý jméno, ale že nám to dává takový prospěch, že to je velice příznivý pro nás. Okay, anybody else have something? Já jsem tady jako četl, o čem má yogi meditovat. I was reading what the yogi should meditate upon. A zaujal mě tady verš, který tady píše Prabhupada, že yogi se má soustředit na krásnou girlandu na pánově krku, když je neustále obklopena čmeláky s jejich příjemným zvučením. Yogi should meditate on a beautiful garland on the Lord's neck, surrounded by beautifully humming bumblebees. Takže při té představě, jako kdyby jsem začal cítit takovou vnitřní blaženost a takovou lásku ke Krishnovi. With this like imagination, I started to feel some bliss inside and love for Krishna. Yeah, I would like to share with you. When I was pujari in Calcutta, the bees used to come to the deities. Takže si můžu podělit s váma, jak když jsem dělala pujari v Kalkatě, tak tam včely přilétaly k božstvům. On Radha Govinda's side, we had 2 big bumblebees every day would come, circumambulate and go inside the lotus flower. A vždycky tam je božstva Radha Govinda, která přiletěli 2 čmeláci, udělali kolem nich okruh a potom se tam ponořili do nějakého lotosového květu. On Jagannath's side, the small bees would come and sit on the garlands, just like he read from this book. A u Jagannatha zase malé včely přiletěly a sedli si na jeho girlandu, zrovna jak se tady četl v té knížce. So Srila Prabhupada said, if the bees are coming to the deities, that means Krishna is pleased with the worship. Prabhupada říkal, pokud včely přiletají k božstvům, tak to znamená, že Krishnu těší to vaše uctívání. So in Calcutta, every day the bees were coming to the deities. V Kalkatě každý den přiletali včely k božstvům. Now we had many flowers. My jsme tam měli hodně kytek, Every day 50 garlands. každý den 50 girland, 144 lotus flowers. 144 lotosových květů, 144 roses. 144 růží 4 kinds of champa garlands. a 4 druhy čampakových girland. Mogra, jasmine, rose, everything we had. Nějaký mangolie a růže a další květy. And I used to change the flowers 5 times a day. Já jsem 5krát denně květy měnila. Now that was our opulence Bohatý jsme tam byli in Calcutta. v Kalkatě. Anybody would like to share? Ještě něco dalšího, s čím by se chtěl někdo podělit? Okay, any questions? Máte nějaké otázky? You can pass the books back unless you want to buy them. Knížky máte zpátky, pokud si nechcete zrovna koupit. Yes? Can you tell us something about Srila Prabhupada, your memories of him? Nějaké vzpomínky na našeho Prabhupádu? I will just tell one because the time is short. Takže už nemáme moc času, tak bych řekla jednu. When I was pujari in Calcutta, Srila Prabhupada came. Když jsem byla pujari v Kalkatě, Srila Prabhupada tam přijel. And his Sanskrit editor saw me. He said, how will you like to come with Srila Prabhupada to Mayapur? Teď za mnou přišel jeho sanskritský editor a říkal, co bys tomu říkala, takhle se Srila Prabhupádou do Mayapuru. Because I knew how to type and they needed somebody to type Caitanya-caritamrita. Já jsem uměla psát na stroji a zrovna někoho potřebovali, kdo by přepisoval Caitanya-caritamritu. So Pradyumna, he said to me, all you have to do is learn how to read Bengali and we are leaving tomorrow. Takže Pradyumna mě říkal, no stačí jenom, když se naučíš číst bengalštinu a zítra vyrážíme.
So I said, no problem, Jsem říkal, není problém. because Prabhupada said impossible is a word in a fool's dictionary. Prabhupada říkal, že nemožné je slovo ve slovníku hlupáků. So he gave me the Bengali book. I learned to read in Bengali and I was off with Prabhupada the next day. Mě dal jednu bengálskou knížku, já jsem si to naučila číst a další den jsem byla s Prabhupádou. So I was typing in Mayapur. I had the headphones. I was listening to Srila Prabhupada speak Caitanya-caritamrita. Takže jsem měla na uších sluchátka, jak tam šla Prabhupada přednášet, prostě namlouvá Caitanya-caritamritu. So I had this big Bengali book next to me open. Vedle sebe jsem měla otevřenou velkou bengálskou knížku. So Prabhupada would speak the Bengali word. I would read in Bengali and I would type in English Roman letters. Takže Prabhupada říkal tu bengálštinu, já jsem ji tam měla v bengálském písmu a přepisovala jsem to normálně tady do italštiny, jak se tam říká, So italiky, Latine. do latinky. Prabhupada, he was walking and he looked, we didn't have windows because the building was under construction. Měli jsme tam okna, protože ta budova se ještě stavěla. So he looked in the hole in the wall, which was supposed to be the window. Prabhupada tam nakoukl oknem ve zdi, teda dírou ve zdi, což mělo být okno. And he saw this big Bengali Caitanya-caritamrita and he said to me, so, you know Bengali? Když tam viděl tu celou velkou bengálskou Caitanya-caritamritu, tak mi říkal, ty umíš bengálsky? I said, yes, Srila Prabhupada. Jsem říkal, Prabhupada. I just learned the day before, but that's okay. Jsem se to naučila zrovna den předtím, ale... So he said, come to my room. Tak říkám, tak pojď ke mně do pokoje. So, you know Bengali? Takže ovládáš bengálštinu? Yes, Srila Prabhupada. Ano, šlo Prabhupada. So now he said, you should learn how to type in Bengali. Tak říkal, teď bys se měla naučit teda psát v bengálštině. And we will do many books together. A uděláme spolu mnoho knih. So I thought, oh, I will travel with Prabhupada. Takže jsem si říkal, tak to je dobrý, budu cestovat s Prabhupádou. But it did not happen because in Calcutta, all the pujaris left because they were afraid of the new temple president, Gargamuni. No a pak na to nedošlo, protože v Kalkatě všichni pujári utekli, protože se báli nového temple prezidenta, kterým se stal Gargamuni. So they called me back to do the pujari work in Calcutta. Takže mě povolali zpátky jako na pujári do Kalkaty. But still I learned how to type in Bengali when Brahmachari was teaching me how to type in Bengali typewriter. No ale naučila jsem se psát na bengálském psacím stroji, mě jeden brahmachari naučil. So I told this Brahmachari, I said, look, you just learn the keys where you put your finger and you don't look at the key, you look at the paper and you just do like touch typing. Takže jsem mu říkal, takže se naučíme tady, jaké jsou kde klávesy a pak aniž bych se dívala na tu klávesnici, tak se jenom budu dívat do knížky. So he said, oh, now I understand what Prabhupada told me. Tak to jsem říkal tomu brahmacharinu, on říkal, aha, tak teď chápu, co mě Prabhupada říkal. Prabhupada said, you teach her and you learn from her also. On říkal, no naučí a taky se uč od ní. So I was teaching him touch typing in Bengali. Takže já jsem ho učila, jak prostě psát bez toho, aby jsme se dívali na klávesnici v bengalštině. And one interesting happened, although it never came true that I did Prabhupada's books, but now I'm doing many books and I feel it's like with Prabhupada. No a co se stalo, že když jsem neudělala mnoho knih s Prabhupádou, tak teď dělám na mnoha knihách a cítím se, jako kdybych to dělala s Prabhupádou. So Prabhupada's words came true. Takže se Prabhupádova slova naplnila. 30 years later I started to write books. 30 let na to jsem začala sama psát knížky. And 12 books are finished already. Už 12 knížek je dokončených. So any more questions, comments? Ještě nějaký otaz? Do you have some of your books with you? No. They're all sold out. Yeah, I have in the house. I have just samples. They belong to Manini. I just have samples, but nějaké jenom ukázky, které... I can give you the link for the website where you can get. Ale máme odkaz na webu. goldenlotusproductions.com. You have to write it down. Yeah. I can write it for you. Okay. Any other questions? Nějaké další otázky? Yes. Does it matter what we read? What scriptures do we read? Like, or
Is there any guideline like what to? What scriptures? Yeah. Srila Prabhupada advised us to read Gita, Bhagavatam, Caitanya-caritamrita and Nectar of Devotion. Jestli je nějaké vodítko, jaké knihy bychom měli číst, tak Šrila Prabhupada doporučoval Bhagavad-gitu, Srimad-bhagavatam, Caitanya-caritamritu a Nektar od radosti. You start with Bhagavad-gita, Začněte s Bhagavad-gitou, then Bhagavatam, Caitanya-caritamrita, potom Bhagavatam a Caitanya-caritamrita. or all at once. Nebo všechno najednou. Yeah. Any other questions? Je další otázky? Okay, I'll go to Srila Prabhupada. You can keep these papers. Papíry si můžete nechat. Narayani Mataji ki Jai. Srila Prabhupada. Jai.